Takže čau lidi, a teď budeme natáčet FC Mobile. Mám nový video, teď jsem na svůj kanál vydal první moje video, moje první video ze standovka. Máte tam, na tom první zkoušete na to moje první video a máte tam popis, co jsem tam řekl. Ať tam něco napíšte, co mi doporučíte, a mi to taky můžete napsat, ale napište mi to spíš na to první video a dejte mi jeden like na další FC Mobile video, tady nebudu nic kupovat tady. Vyzvednu na koulací odměny, to je dobrý. Tady je můj tým, je to 113, tady je můj tým. A to je to, myslím, mám do 117, jsem se vylepšil, můžu se ještě vylepšit rank up. Nemůžu. Ale třeba si můžu vylepšit. John Garcia si vylepším, třeba ho napotřebuji vylepšit. Tady chytám. Ale to vás nezajímá, takže my jdeme hnedka hrát. Jdeme hrát head to head, ne. No, jdeme hrát, jdeme. A to je. Co tam Legendary 2. A jdeme hrát to proti normálnímu hráči, nějakému. A už je to těžký, jo. Má tam kaká tam je, to je super už. To je jeho šance, má basic šanci, takže mám lepší tým než on, takže toho porazím, toho musím porazit. Takže uvidíme, co jako tam uděláme, jo, takže jdeme na to. Dáme dva zápasy z tady to a pak bude konec videa, takže Odové, nahrává Barkolovi, Barkola nedává gól, nevadí. Teď jdeme tady, na Messiho, Messi 1-0, vedeme 1-0, Hagi Buggy, já mu říkám Hagi Buggy, protože to je jakoby Hagi. A mám break, Doe, 117, střílí do šibenice, je to 2-0. Můžete mi napsat zase své jméno, jak jsem říkal v prvním videu, jak mi napičete své jméno, je to standovko na FIFU a můžeme se zahrát proti sobě nebo spolu, prostě na standovku tady proti sobě. Takže mi napište, dejte mi tam like na další druhý díl, standovka, jeden like mi tam stačí dát. A snad se vám tato video bude líbit. Tato video bude moje druhý video, už mám první na kanále. Třeba před 5 minutami jsem ho tam viděl, před 5 minutama jsem tam ho vydal, takže snad se vám tam bude líbit, takže jdeme na to. Přede se mnou, to nevadí, to je proťák nějaký, vole. Messi 8-0, Messi jde do útoku, Messi dá easy. Pak můžu nahrávat, pak mám tady počítač a můžu nahrávat jako mobil si postavím a můžu nahrávat třeba CSGO na počítači, Fortnite, kariéru FC, já nevím, co můžu ještě hodně hrát. A vyhrál jsem, dáme si ještě jeden zápas, protože to trvá 4 minuty, dáme si ještě zápasík. Ještě jeden a nakonec, ještě to zvednu. Jdeme na další zápas. Když bude dobrý zápas, má dobrou tapetu, já už když mám jako dobrou tapetu, tak už dobrý hráč. No jasně. To je dobrý hráč, jako není to dobrý hráč, jsme vyrovaný hráč, takže jako má lepší, má 114 má, bude mít a takže to. Takže tady ten zápas bude napínavý. Takže uvidíme, kdo vyhrát, takže jako můžu vyhrát já, může vyhrát on, takže jako uvidíme, dostane. A napište mi do komentářů, co mám taky zlepšovat na těch videích.
na tom první videu se mi jak stala špatná ta grafika, takže na to se omlouvám, jo. Zkuste to tak přežít. Teda to 3 minuty, mám tam jednu hru, kterou jsem hnedka zhebnul. Ale zkuste to nějak přežít. Já se budu zlepšovat, budu to stříhat, jo. Na to druhý video zkusím nějak jakoby vystříhat, už vede 3-1, vole, nechápu jak, vole, 3-2, výborně. Fandíte mě, musíte mě fandit, vole, Barcola nahrávat, střílí, vamos! Snížil o 1 gol už, Barcola. Tyhle, Hagi nahrává Barcolovi, Barcola střílí, je to 4-5. Hodí Messi, že nemáme break. Messi nahrává Douému, Doué střílí a je to 5-6, když dám gola já, tak dá gol i on. Když nedám gola, tak prostě taky nedá gola. Dodal dalšímu, přeměl další break. Dal taky gola, takže je to 6-7, mám break. Takže je to 6-7-8 teda, pardon. Má taky break, no, takže to je super. Já taky teď jakoby break fakeovej. A je to dost, nesmím dělat šanci. Já mám break, ale on taky dává. Já nedávám, ale Barcola doráží, takže to 90. Má break. Musím vystřelit. Nesestřela z dálky, ale tady to už jsem prohrál, takže první zápas vyhrát, druhý zápas jsem prohrál, takže čau lidi a napište mi to do komentářů, takže čau.